Mám sehnat Bonky dal místo, kde je možné zcizit starožitné hodiny. OK. Budou bez tak u doktora malého. Aha. Na skle. Vidíte, jak se najednou ženská umí chovat? Jak dlouho to vidíš, než to dohraješ? Já fakt nemám ponětí. Já fakt nevím. No prosím, rychle. Bohem. 5800, mohl bych koupit tu legendary bisku pro Crazy Honou. Co si přeji? Abych měl úplně všechny questy hotový v této hře. Názle. On jí zbuší a ona mu to mě řekne s bojem. Tak jasně, má respekt najednou. Ježiš, gauner, vole. Dostane takový masakr. Okej, okay. Jsem ho rozesmal. Rozesmal jsem ho a dobrý. Doktor, tady je doktor krásný, tady ne. Tady něco tam dole to ukazovalo. Vy tady? Ne, to je někde dole. Někde dole, ale to nevím, co to znamená. No to ukazuje někde tady. Tam dole to ukazuje, ale jak se tam dostanu? Je nějaký tunel? A tady! Tady! Vyžaduje perk lupič, aha, on není den, ty vole. Kurva, on není den, no nevadí, no, tak na to půjdu během dne. A teď jdeme ještě rychle na satanistický rituály. Jdeme rychle na rituály. Kdyby se mi jak polovina komponentu není dostupná. Všechno jste to vyprodali, no, chat. Všechno jste to vyprodali, tak tady není něco dobrého. Nějaký vozík třeba z 999 Rammstein. Tak jdeme na rituálky aspoň. No. Ale rychle. Ale ještě nějaká rychlá žebrotina by neuškodila. Na schle. Super. Tak a teď se pobavíme. No, mám skáček, jo, tak počkej, tak pojď. Se mnou si nechceš zahrávat, šéfe. Dva mocné údery a je v prdeli. Prdeli, je mrtvej. Tak mám abskáček, takže si dáme rumínka. Si otrávena, ještě mám hlad. Takže se mi chce srát. Ano, všechno vyřešeno. Víš, že ta hra má quick sloty? Vím, ale nepoužívám. Asi. Nepoužívám. S bohem. Nebo bych mohl? Možná bych mohl používat quick sloty. Ale já na to milem kliknu potom. Možná to k něčemu bude, no. Tak, jdeme na rituály. Tak, použít, let's go. Prosím, mrtvou krysu. Temný úlomek. Prosím, mrtvou krysu. Black metalová bunda, mrtvá krysa. Ne. Skývaná Resident Evil Showcase. Mám tady důležitější věci na práci. Unlucky. Stírací los pětkrát. O můj bože. Jak fungují ty quick sloty? Let's go. Oh, prosím, satané, prosil bych jednu mrtvou krysu, prosím. Hail Satan, epické haraburdy.
že padne, ty sám může padnout vůbec z toho. Ojoj, dlouho jsem tu nebyl a hned rezup, tak lecbo ahoj melíšku. Tak to má být, Marku, tak to má být, Marku, přesně takhle to má být. Díky za 9 měsíců mezi námi, šéfe, díky moc. Díky, pane. Unlucky. Krisa! Yes! Hail Satan! Hail Satan! Ovidej. O můj bože, hail Satan, chat. Naschle. Satan nejlepší. Teď už zbývá jenom ten debilní košík. Co, hail Satan! On má piko. S Bohem. O můj bože. Fakt že jo, třeba ti Satan hodí ten košík. Kamo, to by byl Satan moc hodný pán. Ne. Moc hodný pán by byl Satan. Dá mu trošku mé krve. Tak, skočíme ještě pro tu legendární whisky jen tak. Uvidíme skválně, co nám za to crazy dá za tu legendární whisky za 5 litrů. To jsem fakt zvědavej. Dobrý den. Legendární whisky, tyba, co mi to přidá? Legendární whiska. Hlavně já ti nevypiju. Aha, nic, to je questový item. Děkuju Arku za 9 měsíců ještě jednou a Zosky je tady s námi 10 měsíců, díky šéfe, díky moc. Díky moc. Jo, takhle se to, jo, už to chápu, jak to funguje ty quick sloty. Se bude hodit do budoucna. Tak, jdeme za babkou Vangou. A už potřebujeme jenom ten pojebákovaný košík. A možná trošku popojedem u Viktora a potom i u toho šéfíka. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Tak, bába Vanga, mám to všechno. Mám to tady. Perfektní. Ještě něco, temný úlomek? To já mám? 10krát! Kolik mám kuřat? On to si mi dělá prdel, ne? 10krát temný úlomek? Desetkrát temný úlomek, já se fakt poseru. Tak to budu muset nakoupit více kuřat ještě. Bude muset být více kuřátek teda. Lepší než 10krát vozík. No, snad už ráno ten vozík najdeme. Ach můj bože, 10krát temný úlomek. Boha! Tak to Satan teda bude mít velikou radost. To Satan bude radostí bez sebe, teda fakt, to bude rituálu, kurva. Ale už mám jenom 3 ty kuřata. Vodňanské kuře, kámo, ani Satan by nebral na rituál vodňanské kuře, takovej shit napíchaný vodou. Tak jdeme na rituály ještě. Bačk mám Hail Satan, ameno. Počkat, čet, musíme k tomu mít správný song. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lantiremo, dorime, ameno,
pivo. Muset být pořádný nákup, ty vole, kuřat, teda zítra. Mám abskáček, zapáchám. Vyřešeno. Tak, máme 12 hodin teď na to. Máme teď 12 hodin na to. Ilonka maká už nikdy? Kámo, ona nikdy nemaká. Ale nikdy nemaká prostě. Musím prodávat více pika u něj. Ty vole, chicken party úplně na hovno. Podívám se. Tak já budu muset ještě zarábat, že kuřata jsou kurevsky drahé od babiše. A myslím, že bychom měli ty losy aspoň ještě. Ty losy bychom měli ještě setřít. Bude to rychlovka, madam. Vlače do té doby, co Slavička prohrála, tak Lukas odešel, trošku se začínám bát. To by mohlo stačit. Mám ještě 10 lékárníček, to ještě zarobíme. No dobře. Tak musíme za Crazy. A musíme ještě za Hochy, jestli nemají náhodou vozík na prodej. Ameno. Jo, legendární whisky, vím, vím. Ameno. Na skle, ano? Nasrat. O, 90% šance a nic. Co? Ameno. Ameno. Lačire, lačire, ameno. Ty tam máš tu vloupačku, pravda. Už tam mám tu vloupačku, já vůbec nevím, kdo mi naučí loupež ještě. Loupež nevím, kdo mi ukrade a tu historickou sračku, kde se ženu. To prostě musím čekat na Anatoliho, až ji tam bude mít na prodej. Tak, zima sice je 7 stupňů, ale borec ve slunečních brýlích a kraťasech, klasika. Ameno, ameno, lačire. Co? Já si myslím, že ty kuřata mi nebudou stačit na to. Já si myslím, že ty kuřata nebudou stačit, chat. Ameno. Tak, další tři skýrací losy a deodorant, ještě je nádhera. Nádhera. Co potřebujete? Čekáš na update a tam ji koupíš, ne? Já si musím čekat na update, až bude. Bye. No. Tak ale honem. Vole, teď kdybych to hrál po druhé, tak nic nebudu prodávat a budu mít všechno hotové okamžitě. Okamžitě. Nic prostě neprodávejte, čer. Neprodávejte nic. Anatolimu neprodávejte nikomu nic. Kromě lístku na koncert, lístek na koncert můžete. Třeba se bude chtít koupit, cápek. Za kolik?
Jo. Bohem. 390, nice. Dejte si odchod. No. Ani kondomy neprodávejte, ty potřebujete pro prostitutky. S bohem. Tak, už máme zpátky 1300, nakoupíme další kuřata. Nakoupíme další kuřátka, ale Crazy by mi mohl něco dát za tu vodku. Co? Amenu, amenu. A dobré. Díky. Bohem. To by byl speedrun, kdybych to hrál odznova, ty vole. Kupíva po za 262 po. Ne, na schle. To vyplatí, když máte velkého kšeftaře. To bude sad jedna, temné pivo, ty vole, dobré lové. Zahračka role edit. Legendární whisky. Crazyho čepka. To chce. Rozflákaný sporák, MP3 přehrávač ještě nemám. Rafiát mám. Nemám kutilství level 7? To je v prdeli. Tak, počkej, mám nějaký seriózní knihy. Ty vole, dost seriózních knih. Dobré, trošku jsme se přiučili. Trošku jsme se, Kemre je v pohodě. Dar. Žádný záchvaty už, takže dobré. Starožitné hodiny. Měj se burdisi, tak teď jdeme najít ten koš. Tady někde koš, vozík. Najednou tady kurva není. Oh, co to je za čepicu? Ty vole. Tak tahle ta čapka je legendary. Crazyho čapka chat je legendary. Wow. To charisma, ten mráz je sice trošku horší, ale tady není žádný mráz. Wow. Nebyl tam vozík, co melete? Kde vidíte jako nákupní vozík, ty vole? Kde je opening losu? A nevím, až bude 100. Bude 100, mám jich 50 za kým jenom. A známe. Ty vole, za legendární whisky fakt dostanete dobrý čepec, hoši. Fakt dobrý čepec. Mějte se. Dole? Tam? Dole? Byl tam dole? Co? Tady žádný nákupní vozík není! Co to melete? Co? To není nákupní vozík! Co to povídáte? Co chceš? Jo, já. Povídáte? Tak. Jo, já. Omlouvám se, pane, děkuji. Jaký troly tady jedete? Nádhera, stukaček, mám zase 2 litry už. Co je? Easy 2 litry, chat. Easy 2 litry. Jednoduché naprosto, vidíte? Jednoduché. Ty vole, tak teď musíme, jo, můžeme ještě... Podívám ještě tam, jestli nenajdu nákupní vozík v obchodě. Ještě za Anatolim musíme. Jsem dost rozhořčený už z toho, že nemůžu najít pojebákovaný nákupní vozík, který mi brání v progresu. Tak můžeme prodat ty ne, já si radši nechám mrtvé kočky, kdyby náhodou ještě. Tak, Anatoli, ten mi dá pivíčka, 3 rumy. Nebudu. Nemá nákupní vozík, on má pořád ty samé sračky. No nic, jdeme vybrakovat ten barák. Jdeme vybrakovat perk troll, už máš? Nemám, protože nemám historickou truhlu. Nemám, nenašel jsem historickou truhlu, chat, takže smůlička. Bohužel žádné améno. Améno. Tohle nemohl by mi už pouštět rovnou. Ten vozík je rare. Vozík není právě vůbec rare.
vozík právě není vůbec rare, to je ta věc. A co chceš? To je ta věc, ty vole, že to právě rare vůbec není. Naschle. Kdybych nějaký vzácnosti možná mohl dát doktoru Krásnému. Zdravím. Krásnou flašku mám. To dáme jí. Za 30. Rakev si chci nechat asi. Nebo nechci. Ale kušuj. No, to nepotřebuji důvěru u něj. Amenu. Na jméno Ratchire. Máš abskák? Shut the fuck up. Nemám Chucho Grande? Mám nějaký dobré pitivo? Nemám. Tak zpátky k rumínku. Tak. Ty pečo, to je kšet. Co si myslíš, že tu kurva dělá? Starožitné hodiny! Wooo! Neměl byste drobák? Ještě by mi mohl dát prachy. Tak a držubu. Mám starožitné hodiny, nevěřím. Nevěřím, můžeme k Brekekemu. Ale já bych se měl spíš vrátit za tím Bondem, no. Já se vrátím za tím Bondem, protože jako Brekekeho nepotřebujem, důležitější je Bond. Důležitější je Bond. Kde jste našli Krysu? Buď ji najdeš v kontejneru nebo během satanistického rituálu. Vím, zní to divně, ale je to tak. Kdybych se stavil za Brunem? Ale s Brunem jsem dlouho nekecal. Brunem jsem dlouho nekecal. Nevím, jak se jde do té hospody, ale... Borci tady po mně nic nepotřebujou. Baronem teda, ne? Bar za baronem, no. Čest! Vle toho dodlání teda... Rozbitý vysavač. Co nemám? Leču, co nemám, kurva? Ale mohl bych si ho vyrobit. Důvěra 80, no, já potřebuji 90. Pak musíme ještě koupit to piko. Tak čet, ale skočíme za baronem ještě. Skočíme za baronem. Co chceš? Myslím, že když půjdeme tady nahoru, tak je ta hospoda. Myslím, že to je tady nahoře. Dá se to vyhrát? Jasně, že se to dá vyhrát. Jo, tady je pivnice u Fandy. Baron už mi hlas nedá. A on ani nemá. Že to je konkurence. Baron je konkurence, no. V něj jsem si to posral, takže smůla. Nemám čas. F profetyho, on umřel nebo co? Naschle. On umřel? Žádnej vozík. Žádnej vozík. Žádnej vozík. Žádnej vozík. Nemám ty kombuchy. Tak, počkat, jdeme zpátky za tím borcem. Jdeme zpátky za tím borcem a tady pak se budou večer dít pořádné rituály. To teda ano. To teda ano, jsem připravený, satané, na večer. Mám pro tebe hodně kuřat. Hodně kuřat. Zemřel na anorexii. Kurva, unlucky, chat, unlucky. Co? Jo. To co, co? Jo. Ne, na vozíky už vám neskočím.
Tak, čus. Za Mondem, starožitné hodiny. Důvěra plus 10. Ty vole, důvěra 30 a dá mi nějaký znalosti, to je dobrý. A prosím, no prosím. No prosím. Důvěra plus 5. Kapsařina. Já za kapsařinu. Jo, to je ta příležitostná. A prosím. Příležitostná kapsařina, ale... Naschle. Tam asi vozík u sebe nikdo mít nebude. Tak počkat, tady ještě zpátky jdeme za šéfem. Zár, ne. Zár, pičo. Cajky chytli jenom z našich chlapů. Je to pruser. 60 důvěru potřebuji. Pašerák je od 50. Máš kontakt skorumpovaného policistu Kvapila, no, toho už mám, s ním už se bavím. Jsi už to někdy dělal, jo, jo, v reále. V reále jsem to dělal, tak počkat, jdeme za policií. Budeš to hrát komplet do konce? No jako když už jsem tak daleko, tak bych mohl, no. Dobrý. Tak už bych mohl. Já jsem mohl využít Baronova typu. Teda Brunova. Jdeme za Kvapilem. Uvidíme, co po nás bude chtít. A pak si ještě možná můžeme skočit pro piko. Můžeme si skočit pro piko, pomalu, ale jistě zvýšit důvěru u Mojsera a Mojser mi možná dá nějaký úkol. Mojser by mi mohl dát úkol, chat. Taky bráchu. Pět ze šestky předmětů. Jakkoliv to prodám. 120, hoši. Děkuju za vaši podporu, chat, děkuju za vaši podporu. Tak, kurva, Kvapil. Dobrý, Anton mě posílá, posral ses. No já mu to řeknu. Já tu mám piko ještě jedno, jo. Prax se s Antonem oznamu, že Kvapil odmítal spolupracovat. Tak, ten nebude happy. Tak to nebude happy. To nebude happy lifestyle. Unlucky. Takhle unlucky jsem dlouho nebyl. A už mám ale 3 litry, chat. Koupím ještě nějaký kuřata. Koupím ještě... kuřátka, koupím... Koprdele, policie. Koupím kuřata ještě na večer, lékárničky a bude to takovej rituál, co jste ještě nezažili nikdy. Bude hodinovej rituálek normálně. S Bohem. Hodinovej minimálně vám říkám. Bude to hodně dlouhé prostě, hodně dlouhé. 13 lékárníček. Je pár kuřat. A dobré. 15 stovek, ale to nevadí, víc potřebovat nebudeme. Budeme vyvolávat démona, no. Ať nám dá... temné úlomky. Aj kombuchu si mohl, kombuchu můžu pak taky koupit, no. Co chcete? Jo. No tak co chcete, co chcete? Bohem. No zase s Kvapilem. Kvapila by mohla spolupráce donutit na zrovna ukázka toho, že Anton ví, kde Kvapil bydlí. V botníku na chodbě si prý Kvapil schovává náhradní klíč od bytu. Let's go, ty vole, to je pořádná vyděra, to je pořádný vydírání tady tohleto. Bude ameno? No bude no. Bolí mě rameno, bude. Tak on bude bydlet někde tady. Jsou tady ty baráky, nebo ty zatím? To jsou ty zatím, no. Musel lékárničku. Kde tady by měl bydlet? To je ono? To je ono. Není tady vozík náhodou? Zapomeň. Máš absťák? Because I like to drink. Kde nejsem alkoholik. Já to dělám jen tak pro radost. Tak, jdu Kvapila vydírat, že víme, kde bydlí. Nevyplatí se prostě být skorumpovaný policajt, no. Na skle.
stopět za takovou sračku. Polštář tam byl, ten potřebuješ. Na co? Vy zastrolíte, že, chat? Vy zastrolíte, podle mě, kurva. Ale tak dobře, skočím pro ten polštář, pochybuju, že ho budu potřebovat, ale... OK, skočím tam. Skočím tam. Vezmu si lející polštář, kdy... Počká to... Aha, to fakt potřebuju. Ale to je jenom nějaká vedlejší služba, to je na nic. Nechápu, že pořád nemůžu najít ten nákupní vozík, protože fakt ostuda do prdele. Už je fakt ostuda. Fakt se začínám stydět, že jsem to pořád nenašel. No? Jo. Terra Computers. Díky šéfe za velký finanční obnos. No to je super kurva, ale nemáš tady nákupní vozík? Skočím za Anatolim, ještě on už by tam mohl mít nové itemy. Takže se tam ještě kouknu podívat a musíme nakoupit ty kombuchy ještě trošku. Přejete si. Tak. Ty vole. Za kolik prodává batožinu? 1600. Strašně drahej. Strašně drahý. Máš rád rum? Ani zas tak moc ne. Ošklivej. Dej seš, no a tvůj syn. A tvůj manžel je influencer. Ale unlucky. Nákupní vozík by mohl být v obchodě, není na prodej nikde. Dobrý den. A něco tady, to by vás mohlo zajímat. Mám čekat? Kvapil povolil a slíbil, povolil mu svěrač, slíbil, že zabavenou pistoli ze skladu dostane. Kvapil potřebuje čas, alespoň den. OK, tak to jdeme tady za rohem ještě pro to piko. Jdeme ještě pro to piko. Nákupní vozík může mít Meissner, však já vím, já tam za ním ještě půjdu. Jo, jo, dobře, tak co? Já tam za ním ještě půjdu, jestli to náhodou dneska nemá na prodej, nebo Drex, třeba z nebo Leoš. Co chceš? Myslím, že tyhle kicápkové by to mít mohli. To jste se postrala v kině, ne, madam, tak málo. Ano. Šílený ty lovek, který tady zadáváme, chat. Bezmovec už fakt zarábá více než já. Já ti kurva dám, abys nám měnil furt suroviny a dělal s tou takovýhle bordel. Pedem, pem, pedem. Co to je za gamesu? Pokud máš čas na vysvětlení. Wonder Foxy, díky strašně moc za tu stovečku ještě. Je to naprosto jednoduché, je to česká hra Hobotaflife od Perun Creative a jde tady o to přežít na ulici. Děláš tady questy pro další bezdomovce a tvým ultimátním cílem je stát se letošním králem bezdomovců, na což potřebuješ získat 6 hlasů od místních šéfů homelessáků a to se ti povede tak, že pro ně prostě budeš dělat questy. Aha. Takže to je všechno, co potřebuješ vědět. Žebráš, fáráš, kradeš, obchoduješ. Je to fakt nařáchlé, je tady toho obsahu fakt brutálně, je tady Polreich. Je tady všechno. Co je? Jo. Zarobíme dobré love. Chcete něco? Kurva, pusť mě. Já jsem mu mohl. Nevadí. On je mrtvej, 0 HP, jdi do nemocnice, šéfe. Tak jdeme koupit ještě ty kombuchy. No. Polreich tady je, no. Tak, šmak, bude šmakovat. No prosím, rychle. Prodám ještě jedno piko. A počká, ono. Tak ti kurva dám, abys nám měnil furt suroviny a dělal s tou takovýhle bordel. Co potřebujete? Mám toho pika. Něco mi z 2021 umíjej, chápu. Ne best homies, ale best homeless Wonder Foxy. Kurva, to jsem postrál. Díky moc šéfe, díky strašně moc za další stovečku. Určitě si tu hru kup. Je to opravdu nařáchlé. Se blížím ke 40 hodinám a pořád jsem to nedohrál. Díky. Bayer tady není, no, ale je tady Meissner, je tady Monty, je tady Liboros. S Bohem.
Takže jinak je to nařáchlé tady no. Tak, já už čekám večer na satanistický rituál a musím za Meissnerem ještě, jestli tam nikdo nemá ten debilní... Jestli tam nemá nikdo na debilní vozík. Děkuju. Děkuju strašně moc, Wonderfoxy. Seš, kámoš. Meissner, Monty, seš. Nechtějí jim zem lehká, ano, chat. Nechtějí jim zem lehká, těmto dvou. A prosím. To z začátku hrozně moc padalo. Jo. S Bohem. Ty kusy z toho satanistického rituálu a teď vůbec nic. A neříkejte mi, že tu není nikde ten vozík. Že zase žádný nákupní vozík. Tady je epická látka, tu už nepotřebuju. To kurva. To kdo tady má tak rád metal? This riff is fucking tasty. Jeb toho překlepu jsem si všiml, ne? Wonderfoxy, děkuju strašně moc za ty 3 šestečky, šéfe, no tak na to se napijeme něčeho tvrdšího, bylinného, 55%. Wonderfoxy, děkuju strašně moc za ty 3 šestečky, šéfe. No tak ty... No tak ty jsi úplný zabiják, Wonderfoxy, ale dneska. Ty jsi úplný zabiják dneska, ne? Trošku. Normálně přišla Applejack a hodila ti tam nějaký buff na donaty, nebo co? Děkuju strašně moc, šéfe, ještě jednou za takovou šílenou pecku, pane El Diablo Wonderfox, díky, šéfe. Nemá vozík, nemá vozík, kurva! Čus! Já si Meissner rád četl vždycky. Tak. Nic s Meissnerem nechcu. Přepravku nemám. Neprodává nahoru přepravky on nikdy? Fučo nemám. Fučo nemám. Že je dovolená. Cože to piješ, Zalejkar? Čekat. Cihlu mám. O, může mi naučit pohodlný pelech, nevím k čemu mi to bude, ale dobrý. Wonderfoxy, děkuju strašně moc za 3 kila, to je nějaký speciální likér. Chartreuse, likér Fabrique, Padles Perez, Chartex, tady tenhle ten. Vůbec nevím, kde to Michal z Medmongu koupil, to jsem dostal jako dárek. Má to 55%, je tam přes 130 druhů bylin, takže je to velice, velice dobré. Vondré, dám si na tebe ještě jednu. Děkuju, šéfe, je potřeba vypálit toho skurvenýho červa. Děkuju, Vondré, děkuju strašně moc. Zase mám absťák, tolik věcí, já mám 100 cigaret, ty vole, doslova. To ještě se potřebuju nažrat. Dobrý, ale hlásí se o slovo toaleta. Tady není košík. Tady asi nebude košík u humusáka nikde. Ty vole, tyhle ty boty, děláš si prdel? Tak tyhle ty boty střelím pořádně. Tak asi by tady pozoruhodný nález. To není košík, ale to není košík. No jasně, najednou najdu mrtvou krysu, chat. Ty vole, já ji najednou najdu, no to mě poser. Já najednou najdu mrtvou krysu, ale vozík pořád nikde. Díky Wonderfoxy, díky šéfe, strašně moc ještě jednou. Děkuju, pane, za tak velké doná, jsem vám zavázán. Nech žije Applejack. Nech žije, chat. Nech žije. No, já už jsem mix babici a Meissnera pomalu, ale jistě. RE4 ve VR, žádný remaster. Dá dělat, no. Jdeme obchodovat, tady mám nějaký věci na prodej, zas mám 3 litry. Já se můžu naučit ty trpaslíky vlastně, Leoš. To známe? Jo, Leoš, nemá vozík? Ano. Nemá.
Talisman obnovit 5 ztracených maximálního života. Veličiny vlhkost. Teplo. Spánek. To se možná přišel, chat. To se možná přišel. No, on přišel určitě tím, jak jsem umřel. Madraci nemám. On taky nemá košík, já už fakt nevím. Já už fakt nevím, kurva, co mám dělat. Ach jo. Tak. Tak, jdeme zkusit tu pistoli. Tak ostrej. Tak širokej. A je moje? No, Applejack je tvoje, no, Wonder Foxy. Tobě ji nikdo nesebere, neboj se, šéfe, bude navždy pouze tvoje. O tom žádná, ne, ten policajt říkal, že potřebuje den aspoň na to. No, je tvoje, šéfe. Naschle. Děkuju strašně moc, šéfe, za ty 3 troječky, ale neutrácejte, ať je na braníka, šéfe. Ať je na braníka. Na braníka vždycky musí být. Děkuju strašně moc, pane. Za ty 3 troječky děláte mi neustále nesmírnou radost. Už se těším, až zahrajeme Fall Guys. Děkuju, pane, děkuju strašně moc, šéfíku. Za satanistou, jestli nemám ty úlomky. Jo, myslíš, že jako Marty by mi mohl dát nějaký úkoly, vidíte? Stejně tam mám cestu. Ale u Martyho jsem dlouho nebyl. Marty možná pro mě bude mít nějaký úkoly, že to je docela dobrý nápad. Třeba bude mít i nákupní vozík. Nemáte nákupní vozík? Nemá nákupní vozík. Takže já nepůjdu za ním pro ty úlomky. Ale já za ním půjdu, jestli nemá nějaký další questy, protože u něj se taky buduje důvěra, takže já si myslím, že dobrý. Wonder Foxy, děkuji ještě jednou strašně moc za ty 3 troječky. A další do náš šílený magor. Ale chat, ten Lukas mi dneska dělá starost, to bude refund. To bude refund, chat. Já ty lidi znám, to bude refund. Nemám už 30 času, nemám. To nevadí, ale tady můžeme skočit za satanistou ještě. Jestli náhodou nemá pro nás nějaký questy. Kolik poslal? Máš to dole vlevo. Dost. Vozík žádný. Ty vole, já už jsem si myslel, že to byl vozík normálně na chvíli. Jenom jsem si fakt na chvíli myslel naivně. Jdeme za satanistou. Servus! Uč mě, gotická roba, tinktura, já fakt nechápu, jak u něj si můžu navýšit. Já nevím, jak si u něj nemůžu navýšit důvěru. Pana satanisty. Je tady fakt v prdeli, že vám to trvá, než seženete jednu věc, jako je třeba debilní nákupní vozík. Tady by každý to měl prodávat, ale pořád, nejenom nikdy. Vozíky můžou být jenom v těch rezavých velkých červených kontejnerech. Fakt? Jenom v těch velkých kontejnerech, jo? Tak to, abych je hledal. To jsou ty obří kontejnery. Jeden by měl být tady někde, myslím. Tam je jenom. Takže třeba tam bude, let's go. Braný, slavínka, já jsme Plzeňák, takže Plzeňčka. Není tu vozík, chat. Není tu vozík, kurva. Unlucky, chat. Unlucky. Brutálně unlucky jsem. Vondre, děkuji za tu další 2 kilčo, ale už neutrácej, ty si určitě napitej, že jo? Že ty seš určitě napitej. Pak si uděláme Chucho Grande. Děkuju, Vondre, děkuju strašně moc, šéfe, za další 2 kilčo.
Já jsem plzeňák, takže plzníčka nebo kozela k tomu Božkov. Já si myslím, že bez tak jedeš fakt každý den brání k Petře. Bez tak fakt jo, že jo? To grande se dělá těžko, no. Takže jenom tyhle ty kontejnery musím hledat velké, dobré, no. Dobré, děkuju ještě jenom moc, Vondré, ty vole, ale už neutrácaj. Charisma plus 17. Jo, to jsou ty stejné gatě, co mám. Ale přijde mi, že tam je lepší charisma i odolnost proti mrazu. Tady je 27. Tady mám jenom 25, je tam větší charisma. Tyhle ty kalhoty jsou lepší než ty, co mám, ale nechce se mi utrácet. 150 je tvůj barel. Tak, opravili jsme si věci. Dobrý. Díky, Vondre, díky strašně moc, šéfe. Zahrajem Fall Guys a bude dobře potom. Až mě Fall Guys zase začnou bavit, protože teď mě to trošku omrzelo zase. Teď mě Fall Guys zase trošku omrzeli a musím si dát pauzu. Ale potom to zase rozjedem. Na plný kecky. Teda pecky. Jdem máme roušku. Tady mám. Tak si dejte na hubu. Prosím, dejte si nebo na hubu. Mám si dát na hubu. Tak si vystupte, volám. Dokud mi neodepře z toho bráníka, tak nepřestanu utrácet. No piješ bráníka prostě, no Vondre, seš kra... Miluješ bráníka, líbáš bráníka, piješ bráníka, je to celý tvůj život ten bráník, nemůžeš bez něho žít, jsi na něm závislý, vyřízneš si do něj kudlou díru, jebeš bráníka, petuješ bráníka, všechno tohle, šéfe, prostě. Musím přijít později ještě. Prostě tvůj život je pouze bráník, Vondre. Díky za to. Posloucháš rádio Bráník, přesně tak. Prostě jako já nemůžu ani říct. Jako popravdě neznám nikoho, kdo by byl větší milovník bráníka než ty, no. Co chcete? Je to tak? Díky, šéfe, díky za tu pajdu. Díky za tu pajdu. Co je? Pane Bráník. Ale já teď musím hledat, ty vole šperk, já teď musím hledat prostě ty rezavé kontejnery, no ale těch není moc krátka, dobře, ale už se blíží večer, já myslím, že už můžu na satanistické rituály. Já myslím, že můžeme na satanistické rituály, let's go. A potom pojedeme ještě faračky, jak dostaneme konečně ten vozík. A ještě jedno piko není na prodej? Nemám piko. Co to kurva? Pan Bráník to co tady zandal? Tak to jsou jiné bomby od pana Bráníka, čet. Je Bráníka a má tolik love normálně. Nepřikrujíme tě. No musím tě triggerovat, je to dobré pro můj biznis, Vondre. Děkuju strašně moc za to, líťo, do prdele práce, no tak to si budeme muset dát tady ještě nějaký šmakulátky na pana Vondra, který tady právě hodil líťo. Neser mě s tím bráníkem, sorry Vondre, to už prostě toho se nezbavíš, jsi prostě milovník Applejack a bráníka. Hej, třeba Applejack je taky ale vesničanka, té by určitě taky chutnal bráník. Na zdraví, šéfe, na zdraví. No tak to píše. No tak to píše tenhle ten alkáč teda. Děkuju šéfe, děkuju Vondre, na zdravíčko. A tady máme kontejner. Ale samozřejmě tam není žádný vozík. Unlucky. Unlucky, já už to fakt vzdávám s tím vozíkem, já už nemůžu. Pane Vondr, chtěl bych tady hodit veřejné ocenění pro vás, protože vaše podpora je neuvěřitelná, pane Bráník. Děkuju strašně, Montšéfe, děkuju. Děkuju, 7,5 tisíce to stojí. Tuhle tu bundu máme, že? Máme expediční bundu.
ta je nejlepší, co můžete mít. Pak jsou expediční kalhoty, ale ty koupíme od hochů za levněji. Pak je expediční batoh, ale ten mám taky, ne? Ne, já mám velký batoh. Nevadí, děkuju pane Wonderfoxy, děkuju pane Bráník, převelice. Doufám, že vás Bůh požehná. A jednoho dne místo deště z oblohy začne kapat Bráník. Přál bych vám to, pane. Přál bych vám to, abyste zažil nejlepší den vašeho života. Moc vám to přeju. Děkuju ještě jednou moc, pane. Klaním se. Děkuju, děkuju. Tak, ale my tady jdeme stále nahon za nákupním vozíkem. Já nemůžu věřit tomu, že už 3 hodiny tady scháním nákupní vozík. To je prostě absurdita. To je absurdita. To je absurdita, chat. Už fakt není možné, abych tak dlouho nesehnal. By the way, to nebyl Braník, ale Zlatopramen 11. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 Vondre. Poprvé, když jsme spolu volali, tak jsem na tom Discordu viděl Bráníka. Viděl jsem ho tam. To nezakecáš, ani kdybys chtěl. Ani kdybys chtěl, šéfe. Ty velké retro kontejnery vidíš na mapě? Nevidíš. Aha, průmyslová popelnice. Fakt, že jo? Tady fakt vidíte průmyslové popelnice, no to mě poser. To je docela dobrá rada, chat. To je docela dobrá rada. Děkuju moc. Vole, pojej se na to. Průmyslová popelnice, fakt že jo? Tady tu už jsme vybrakovali, že ano? Tam bylo hovno. Čas na rituál? No ne, jenom na jeden rituál, je čas na rituály, protože to bude opravdu zdlouhavé. Mám vytáhnout tu petku. Vondre! Vondre! To bylo asi před 3 měsíci. Ty máš u sebe ještě petku, která je stará 3 měsíce. Děláš si prdel? To nemůžeš mít u sebe. Mám tady pozoruhodný nález. Pračka. Kalhoty. Kámo, zase nic. Tady ještě něco a tady tež. Tak to se jdeme ještě podívat tam. Jdeme se podívat tam ještě. Kolik je hodin vůbec? Ty vole, už máme 00:30. To jak rychle utíká ten time? To jak rychle utíká? Tady bychom taky. Mám jí možná v plastech ve sklepě. Byl to Bráník, šéfe. Byl to Bráník. Sorry, ale byl to prostě Bráník. Já nevím, co ti na to mám dalšího říct. Pamatuju si to, byl to prostě Bráník. 00:30 a přes 1000 lidí, to je docela jazda, chat. To je docela pecička. To dělá ta hlavní stránka Twitche, nebo co? To je ta hlavní stránka? Aha, tady už jsem byl. S dobrou hrou utíká čas rychleji, to je pravda. Tak, ještě můžeme tady nalevo. Služby. Obecné. Ty vole, tady je hrozně moc těch kontejnerů, tam ještě jeden. A tady na hlaváku pak ještě jeden. Radši hobo, no jak zas budu hrát jiné hry, tak to už tady nebude tečet. To dělá určitě ta Vojtová vypnutá webka a Mike. Kámo, on má zas vypnutou webku a Mike? Nesoudím, nesoudím, nevím, jaké jsou k tomu důvody, takže nesoudím, chat, nesoudím. Nesoudím. Určitě k tomu má dobrý důvod. Já zase budu hrát ale potom jinou hru a tu už tady bude zase 200 lidí. Vy prostě jste závislí na hobovi stejně jako já. LBVN, děkuju strašně moc za toho z Brusu nového saba, ty hobomástře. Jsem rád, že tady mám nějaký bezdělácký podporovatele. Děkuju strašně moc, pane. Tady prostě není ten... Já už nemůžu. To prostě nikde není. LBVN, děkuju strašně moc, děkuju. Jiná hra, People Eve, no mě to je jasné, no.
mě to je jasné. Mně to je naprosto jasné, že mě to nemusíte říkat, však já vás znám. Já vás znám. Přepravka pro Meissnera. Na to už se repesče, to už vůbec není důležité v tenhle ten okamžik. Má migrény, tak to chápu, no. Tak to chápu. Migrény jsou svininou. Já jsem požehnaný, že já jsem nikdy migrénama netrpěl, no. Viděl mě někdo? Ano, to už přece není možný, ne? Už přece není možný, aby ten vozík tady nebyl. Už není možné, aby ten vozík tady nebyl, fakt ne. Já už tomu prostě nevěřím. Já už nevěřím, že to můžeme získat. Já už nevěřím, že to můžeme získat, chat. No, abstiáček. Zamčené popelnice jsou výživnější. Jako jsou, no. Co tady mám dělat? Jo. Dostali jsme Chucho Grande. Tak tady by měly být nějaký kontejnery ještě. A, tady je. Já to asi musím koupit, nebo nevím. Já to asi musím koupit, že, nebo já už fakt nevím. Já už jsem zoufalej. Já už fakt nevím, kde jsou ty nákupní vozíky. Jsem dal Agedono 666 a hned mám banána, WTF, proč? Děkuji, LBVNE, vítej tady mezi námi, šéfíku. Snad si ti tady bude líbit. Jak to, že jsi dostal ban, Vondre? Ty už jsi na sračku, že? Vondre, ty už jsi na sračku z toho bráníka dneska, že? Chat, to bude refund zítra. To bude refund zítra, 100%. Šukací pana. Nic. Nic. Protože jsem mu řekl, ať kurva zapne tu webku. Tak to už se nedivím, no. A meno. Jdeme. 10 jich potřebujeme. Interimo ad appare dorime. Ne, Krisa, ne. Ameno, ameno, lantire. Lantire. Jiných popelnicí než v industriálních vůbec vozík není. Industriální? Ameno. Takže jako v těch rezavých. Omanare imperabi, ameno. Dimere, dimere, mantiro. Mantiremo. Zas další krysa. Jak, jaký skládky ho pomejte? Jako humusáka nebo jak?